Čau čau, zdraví vás Kuncoš a já vás vítám u 26. dílu z naší série Hunter Story. Zapnu si stopky a já řekl už, že jste se všemi, pokud koukáte na kanál, že tohle je video po 2 týdnech, možná i díl. Nevím jak teda na YouTube, ale prostě to bude strašně po dlouhé době. A což se samozřejmě oblouvám fanouškům, je mi to strašně to. Ale bohužel se to tak muselo stát. Je to z důvodu, protože jsem fakt neměl čas a na nahrávání. A strašně mi to štve, doufám, že se teda neodešli. Ale natáčel jsem tam nějakou tankovou výpravu. Což je trošku mrzí, že se vás moc nekouklo. A určitě se na to koukněte, je to hodně podobná série jak tady. Ale aspoň, že jste fanoušci tady, já jsem za to rád. Ale co konec kecání a můžeme se na to vydat, jo. Jako fakt jsem teď dlouho nenatáčel, natáčel jsem fakt toho tanka jenom jednou. Ale myslel jsem, že jako si řeknete, tak aspoň ten tank, abyste se na to moc ani nekoukli. Ale tak... už je tady máte za Huntera. Jinak teda, co se týče času, tak dneska zase samozřejmě ho nemám mnoho. Ale tak ono to je vždycky kam těch 25 minutek, 20, takže jako já to ani nemusím říkat, že nemám čas, jo. To já prosím tě, ty nějaký, hele, co to jsou, nějaký killer zone. Mám 1000 životů více jak ty. Ale mám zase buff. A mám asi, že kašlu, ale... ale mám astma, dneska jsme moc běhali. Takže to tam je trošku tak jako nějak padá. Že fakt jako... vlastně to strašně vysiluje. Ale to asi o tom tady úplně mluvit nebudeme, že jo. Tak, chci, abych na něj kliknul, a to je celý quest. Tak fajn, jako questíky se, teda questíky XPčka se budou hodit, že jo? Tak co tady máme dál? Sit, ježiš, co to je? Pardon! Pardon! No vidím, když někdo kašle do videa. A ty to sám dělám. Hele, tady něco padá z nich? Pojď sem. Ne. Hele, to se mi hodí, ne? Ne, nehodí. Počkej, já si bych si prvně mohl přečíst, co ten quest říká. Ježíš, tak klikej, ty, já jsem není schopný něco klikat. Tak počkej, prosím tě, počkej. Tak, jen to tady. A podíváme se, co máme dělat teda v tom questíku. Ježíš, tohle bych nejradši dal. Ježíš, Maria, to je starých questů, ale já to fakt dělat nebudu. Počkat. Jo, tady já jsem úplně slepej, kurva. Bone Scale Fin. Tu kolik 10 bones, no aha. No jo, no tak. Úplně strašně se mě do toho chce jít, že jo. Ještě ani nevím, co mám dělat. To je úplně nejlepší questíky, toto vždycky. Jo, aha. Tak už mám jejich kosti. A ještě k tomu jsem nachlazený, takže jako fakt jo. To video fakt načinunkuje vám, že teď už fakt 2 týdny nebylo video, ono se to nehodí, když jsem si říkal vlastně, že nebudu dělat jako nějaký extra pauzy a teď zase trošku byla pauza. Že jako ono, chce to si ty fanoušky udržet, že jo, mě určitě jistě dáte za pravdu, že jo. Ježi, co tady po nás zase leze, co to po nás leze? Zabijem to steadyshotem. Ježiš, ty jsi to ještě nezabil. Tak, pokud nejste slepý, tak vidíte, že mám level 31. A do 85 vybývá fakt hodně. A nevím, jestli to dělám ještě tenhle rok. Jako kdybych to udělal, tak jako fakt respekt. Tak lidi mě budete psát normálně. Budete se přede mnou klanit, normálně natočíte videa. Kde se klaní ty. To fakt jako... fakt to tak bude. Protože já si to udělám fakt ten rok, tak... myslím si, že... to jako fakt neudělám, takže se nemusíte připravovat ty videjka. Fakt ne. Ale to se týče odběru na kanále, tak je super, že odbíráte, což fakt díkec. Díkec. Ale blíží se stovka. Už jenom 12 zbývá do stovky. Což je úplně super. A potom vlastně přijde to video za 100 odběratelů jako překvapení pro vás. A to se určitě můžete těšit.
A tak odebírejte, nebo řekněte třeba někomu, koho znáte, kdo hraje Vovko. Určitě jako neodebírejte víc svých stejných kanálů. To je jako zbytečný, že jo. Nejde o počet odběratelů, ale prostě o to, aby byli nějaký ty lidi na to. Aby prostě věděl, že ty lidi to baví ty videa, má cenu to nahrávat. Jako není to jen tak, no, prostě jako člověk si řekne, že je to jednoduchý, prostě si občas natočí nějaký to video, ale ono to vůbec není tak, protože vlastně za to musíte udělat ten čas, navíc jako musíte na to mít prostě na to video náladu, že jo. Jako já když si půjdu tady nahrávat někde jako znuděnej, tak to pak o ničem nic nebude. To jako vás nebude bavit, prostě budete to buď dislikovat, nebo se na to ani nebudete radši koukat. To je prostě jako fakt o ničem, no. Potřeba, aby ty videa jako za něco stály, no. Ale tohle téma už je takový jako ohraný. Hele, co tady fajtí? LOL! Ježíš, ten kašel, fakt jo. Nejsem nemocný, ale prostě z astmatu mám prostě jako kašel, no, že se mi nedechá dobře. Tak, pojď, blbečku. Ještě další oblbečka. Jako, mohl bych zajít dungeon, no, protože jako vám to taky slibuju už. Jsem vám to taky někdy sliboval, ale nemůžu dneska, protože dneska fakt jsem na tom časově špatně. Bo jak vidíte, 43 a jako já už budu muset jako v 15 být jako pryč, úplně pryč. Že jako video zase bude kolem těch 20 minut, já vás teď už nebudu přijdu strašit. Že jako to bude dneska strašně malý, to se ani nekoukej, to nemá ani cenu, to jako vůbec ne, to nemyslím jako. Určitě se podívejte, abyste viděli všechny díly. Protože tady jako tak snažím tady expit, jo. Huntera, jako úplně strašně těžká klasa, fakt, jako na to expit, to prostě jako ví. To určitě vidíte z toho tady. Jak to hrajou, že to prostě fakt není nic jednoduchýho, víte co. Yeah, pokud ovšem váš Hunter dá miss. To už je pak těžší. Tak. Nebaví mě tady zabíjet jednu stejnou příšeru 150krát dokola. Ale bohužel quest mi to radí. Tak ještě 6 jejich kostí. To bude taky chvilku trvat. Tak. Ještě ty pojď, ty. Pojď prosím tě, tak. No dobrý, mezi tím tě 5 zabije. Tak. Ježíš, co je? Říkám ber kost, tak ber kost. Tak. Další, ježíš, abych mohl používat Hunter's Mark, co? Ono to dost to expení usnadní. Do prdele, já mám přece to makro. Ach, taky dobrý, jako. To je, vidíte, to je tím, že já dlouho nenatáčel. Prdele už. Co já to dělám jednoduše. Musím nějakou sračku vyhodit. Takže vyhodím třeba. Víte, co já udělám? Starý questy vyhodím, ono se mi ty questy ty starý pošlou do prdele. No vidíte, už tam jedno volné místo. Yes! Já vím, že tohle je trošku takový nudný, ale ono prostě je to nezbytné. Je to nezbytné. Protože pak bychom tu měli moc questáků a byla by to nuda. Mít tady strašně moc na. No tak nebyla by to nuda, ale jako fakt mít tam narvaných tolik questů, taky jako není nic superovýho, protože se vám to furt akorát plete do pod nos, že jo? Tak. Tak, ježo. To si ze mě děláte. Ty vole. To není možné, jestli ty původní otvírám bagon, pak zmizí mobka, ty vole. Jo, bomba, díky. Díky, fakt moc. Jdi na tebe zaspamu steadyshoty. Ty jo, ale za ten kašel se fakt omlouvám. Já se nechci opakovat, ale je to strašně seré, protože jako. Já nejsem nemocný, já to zjívu. Za to zjívu.
Ale jako prostě kašlu jenom z blbýho astmatu, to je strašný. Kdo máte taky astma, tak je napište do komentů. Budu rád, že aspoň nejsem sám. Jako neznám moc lidí, no, co mají astma. Přijde, takový sráč. Je to fakt sráč. Tu, co nám padlo látek. Ach jo, mě to nebaví, zabíjet tady fakt jako koukejte se, 10 minut zabijeme stejný příšery. A vám to fakt není jako zábava, jako co vám o tady to mám povídat? Tak co ještě, dvě kosti a tři ty scale. Se koukneme dozadu, jestli tam ještě nějaký nebudou. Tady ještě jsou nějaký, tak pojď warriore. Tak. A super, jako látku fakt nepotřebuji, když si ji vezmu, protože je jako lepší než drátem do oka. Taky nic, no hoši, jako... Jestli normálně budu celý díl tady jenom... Aha. Na druhou stranu si asi ani nedostane, co to je? Sea Gent. No tak na druhou stranu si pro jistotu radši ani nedostanu. Já tady fakt nechci jako celý díl... Už koukejte, 12 minut, no 11 minut to už je. A já tady jen od začátku zabijím nějaký trapný nagy. Jo, kost. Tak ještě jedna kost. A pak ještě nějaký ty scaly. Já tu už se respawnuli. To si dělá, to se mě prdelné. Ty vole, to jsem fakt tak pomalej. Aha, takže tady taky nic nebude. Tak, dělej, pojď. Ježíš, dvakrát mi za sebou. No super. Tak, a už jenom jedna kost. Z koho to padlo? Z Variora. Tak Variore. Variore, pojď. Tebe nepotřebuju, ale budu tě muset zabít. Ten Varior mě zajímá. Tak. Ne. Ne, ne. No počkej, ještě jeden Varior tady je. Tak pojď. Ne, tady se další dva respawnuli. Jdem na ně. Jdem na ně. Tak pojď ty šmudlo jeden. Tak, dal zase nic, tak tady už to určitě padne. Ne, kurňa. Kurňa. S vámi je teda práce, hoši, s vámi je práce. Ty prosím tě, no zase nic. To si děláte srandu, já na nich udělám normální level. Já jich mají udělám level 32. No fakt, že jo, ty jo, ještě kousek, chvilku. A já na nich udělám normální level, ty vole, to není už možný. Kill him! Bitch. Sláva. Jo, tak. To je fakt hodně dobrý. Neudělal jsem na nich level. A dalo mi to asi 15 čtverečku. Možná i víc, ale. Hele, lidi. Lidi, máme za sebou tenhle krušný quest. Splnili jsme tenhle krušný quest. A za odměnu. Dostaneme level 32. Tak. Jsme se pokochali. A můžeme jít, co to zase je kurva fix. Co mám dělat? Co mám dělat poradně? To nejde. Vítat nechci. Čekej. Ježíš Maria. Charm. Takže nějaký charm jsem dostal, jo. Čekej, tady tohle. Jo, je to. Super, kvezotový. Ne, tam já fakt ani. Cože, 100? Ty vole, co to je dneska za díl? Volám se, napiju se. Co to je dneska za díl? 12 minut zabijím nějaký trapný nagy. A teď budu mít zabít nějaký blbečky, ze kterých vypadne 100 skůl.
kolebek, ty vole, co se fakt neděláte, prdel. To už radši fakt půjde na ten debilní ostrov, ty vole. Tak, vydám se na ten velmi záhadný ostrov. Jsem zvědavý, co nás tam bude čekat, jestli zabit 40 borců, tak fakt už jo. Tak fakt už to bude vážně epické. Tak já nemám žádný chození po vodě, co? Ne. Tak radši půjdu tady. A dobrý, vypadá to, že to nebude až tak na dlouho. Vypadá to, že to nějak přežiju. O cože, já dostatek spím, máme jenom sem? No to já, to si já ten prdel za mě. Cože, dva lidi z guildy jsou online? Wow. Aliance Slayer. Ty vole. Pustí. Počkejte, jsou nějaký moc drsný mobky, 36. Aha. Jak se tam si kurva dostat podle vás, vy kokoči. No tu je. Počkej, ne, nejsou online tři lidi z guildy. Oh, fuck. Tři lidi z guildy online. To ne. Stal se zázrak světa, lidi, dneska je fakt zajímavý den. To musíte uznat, že tohle se jako jen tak neděje. Aby tři lidi z guildy byli online. Ty vole, jako co jsem většinou natáčel, tak bylo nula. Dobře, co jsem vždycky natáčel, bylo nula. O to je jedno, jdeme se věnovat našim questíkům. Takže máme tu zabít servants of... Co to je, doprdala zase. Nějaký prostě magory. Tak jdem na to. Jejde, pojď. Makej. To je dřina. Tak prosím tě vypadni, ty nanku trapná. Prosím tě padej ode mě. Běž pryč. Svině jedna. Ty prosím tě, ty budeš ještě útočit na peta, ty svině jedna hnusná. Tak. Aha. Jsem měl říct dřív, to bych si počkal. Svině jedna hnusná mě tady zabíjela mýho petíka. Ty svině hnusná. Tak, teďka si musíme rozkoukat. Up. Mrkneme a jdeme dál. Vidím to tak, že tenhle díl ukončil, tady na tom pěkném ostrůvku, že dělám tenhle quest. Hele ne, už mě zabíjí. Dobrý, ono to, on to přežije, takže v pohodě. A tohle mě strašně sere. Neptune's Blessing, ty vole. To nasere, jak se mě. Tak. Pojď ty šuldo. Tak. A ještě zabijeme další tři. Jo, aha, tohle jasné nebylo, kurva, prdele. Ty se s ní furt mlátíš, ty to si děláš srandu ze mě, ne? Jo, aha, to byl zase jiný. That's to be target, bitch. Bitch! Kill! Bitch! Fucking bitch. Počkej, proč beru ty sračky? Já nepotřebuju. Fuj, pojď s tebou sračko. Hej, ty prosím tě, nezabijete nějakýho. Bečka, tak. Tebe potřebuju totiž, tak. A pojď, starý shot, pojď, spavuj to, a ještě jedno. Ty se zas mlátíš, tebe chci. I'm out of range. Kill him. Tak a mám to odezvat na tom ostrově zas. Tak tam valím. Valím na ostrov. To jak moc jsem byl pod tou vodou, sakra. Valím na ostrov a bohužel s vámi budu muset po dvou týdnech
rozloučit po 20 minutách nadávání. To hrozné, to ode mě fakt hrozné, ale... Ale bohužel s tím musíte počítat. Můžete být rád, že jsem udělal level zabíjením NAK, které byly opravdu hardcore. Musíte uznat. Tak, jsem si tady napil pěkně pitíška. Jako nagy byly fakt hard, ale my jsme je zvládli společně. Ne, já se samozřejmě mám prdel, to máme asi všem jasný. Jako sere mě to, když prostě celý díl se serete s jedním questem, jo, a zabijete 350 stejných potvor, to prostě, to je prostě Blizzard logic, no, já to chápu, jo. Je prostě... Blizzard... tohle nedomyslel moc, jako... Nevím, jestli ta hra má být od toho, že jako přežíváte, než uděláte level 85, nebo jestli to XP spíš máte užívat, jako... Já to beru z pohledu, že jako přežívám a že mě to fakt to XP moc nebaví. Jako tak, když fakt u toho se vám povídám a spíš vedu monolog a věc se pak na to koukáte, tak je to baví, jo, ale fakt sám XP je hrozná nuda. Fakt na dlouho, hrozně na dlouho. Nevím, jestli to byl účel Blizzardu a každopádně Vovkařů je hrozně moc a asi jim nedivím, protože Vovka je prostě super hra. Zajímá mě tak se strany, kolik je plate. 14 hodin. Tak to si myslím, že na tom jsme jako docela fajnově. Jako za 14 hodin 32. To jde. To jde. Ale já to udělám tak, že s vámi ukončím. Jako nebylo to náhodou, až to nebylo to až tak krátký, jako. Čekal jsem to horší, ale... Jsem rád, že jestli jste se teda koukli, tak se budu fakt rád, že mi zanecháte nějakej... Vypadni ty, svině jedna, hnusná. Budu rád, když zanecháte teda nějaký ten like, koment, odběr, určitě pokud nemáte odběr, to určitě dejte odběr. A budu fakt jako rád, protože prostě teda natáčení baví, že jo, a takový ty moje řeči, jak vždycky na konci říkám, ale pokud si fakt dostanu ty stovky, tak jako fakt se můžete těšit na takový překvapeníčko a... Ale to až se uvidíme se v dalších dílech a určitě se aj koukejte na toho tanka, protože fakt to na YouTube je, co tam najdete a koukejte na moje jiný seriály, jako momentálně zase nenahrávám nic moc, jenom tady toho Huntera, ale fakt ten čas moc nemám, já se budu snažit to najít víc, ale teď se s vámi loučím a všechno potřebný už jsem řekl, takže čau čau, uvidíme se u dalších videí, čau čau.